Hezký den, milí diváci, po dlouhé době vítám ve studiu naši Zdeněku Jordánovou. Dobrý den. Ahoj, u nás vítána. Pro mě to je dlouhá doba. Tak jsem ráda, že tady zase máme a já si myslím, že si máme opravdu o čem povídat. Nejenom o těch krásných knížkách a mandalách, ale o životě, o cestě, hmm. o cestě ven z toho, co jsme si prošli, o vizi. O cestě dovnitř. A o cestě dovnitř, to je ano. Teďka ano. téma současný. Ano. Cesta dovnitř, protože na tu se po staletí zapomínalo. Samozřejmě ne všichni, ale to je to, o co se teďka hraje. O co tady teďka jde. Já bych začala s tím, jak se máš. Jak se máš, jak se ti daří? <laughs> Já myslím, že tak trochu stejně, protože Dělám věci, které dělat chci, které vím, že jsou mým smyslem věci, které um, miluju, jsem na místě, který miluju. Takže to je všechno v pořádku. Jen samozřejmě, mě dělá starosti tak jako všem kolem, to, co se děje. Takže vím, že se to děje tak, jak se to dít má, vím, že je všechno v pořádku, vím, že je to léčba tady nás všech, celého světa. Dokonce vím nebo cítím, že už se stalo to, co jsme si přáli, ale přeci jenom, když přijdou určitý situace, určitý události, no tak je to takový soustavný trénink, bych to tak řekla. To je teda, trénink. No. ale prosím tě, co jsme si přáli a co se stalo? No, Mluví co jsme o si události jako co takové se stalo? Já myslím, že už všichni jsme delší dobu cítili, i ty, a už určitě mnohokrát jste o tom mluvili, nebo ty si to cítila, všichni to cítili, že tak, jak žijeme, tak, jak, jak běží náš svět, že není úplně v pořádku. Všechno bylo mmm, asi takhle. A všude ve všem se dělo tolik přídavných, nesouvislých, nesmyslných věcí, že už toho prostě všeho bylo moc. A já myslím, že každý z nás trochu cítil, že se něco stát už musí. Něco se musí stát, protože e, žili všichni venku, ve světě venku a. Ten náš svět se stal už takovým rozjetým vlakem, který se musí nějakým způsobem ukáznit. Já to tak aspoň vidím. Musíme se dostat zpět k sobě, kdo my opravdu jsme. Trošku se vzdát té hmoty. Byli jsme zastaveni. Já to vnímám jako boží zásah, který samozřejmě jsme si vytvořili my sami, protože my sami ho potřebujeme. A přinesla to správný ovoce? Máš pocit, že většina lidí tak nějak naslouchala tomu, co se po nich chce, aby se zastavili a, a zabývali se sami sebou? No, jak to vidíš? V jaké míry jsi? to bylo úspěšné ten pokus no, s námi? Eh... Já myslím, že ten pokus, já bych to úplně neviděla jako pokus, ano. i když možná můžem to tak nazvat, je to takový soustavný proces po staletí, dávno, dávno již tomu, kdy my prostě jsme vstoupili sem na tuto zem, postupně v různém pořadí se tady prolínáme. Každý z nás vlastně jsme od jinut, jsme někdo jiný, jsme z jiných hvězd. Každý přicházíme z jiného místa ve vesmíru, ale máme, dle mého názoru, jedno společné. A sice, že všichni pocházíme z jednoho zdroje. To znamená, že všichni jsme stvořeni vesmírem, všichni jsme stvořeni Bohem, všichni jsme stvořeni božím vědomím. A náš úkol tady na Zemi, ať už sem přijdeme v jakýkoliv době, v jakýkoliv podobě, kdykoliv, za jakýkoliv podmínek, tak je jediný dostat se k tomuto zdroji. To znamená začít ho cítit v sobě a začít ho zhmotňovat tady na Zemi. To znamená dostat se do komunikace s tím zdrojem a vlastně. Řekli jsme si, asi, já to takhle vnímám, eh, každý z nás, že tu určitou část sebe sama podle svých eh, talentů a podle toho, co jsme si kde si vybrali, takže zhmotníme tady na zemi a staneme se součástí Boha. A to je podle mě nevyhnutelný. V tom jsme prostě. A když na to zapomeneme. Až vědko, já mám poslední dobou pocit, že eh, trochu. Že jsme trochu hodně spupní, bych tak řekla. A že tady na Zemi se rozvinul takovej, taková jedna naše vlastnost, že máme dojem, že máme volbu, že můžeme pořád se rozhodovat, jak chcem, a že můžeme vlastně dělat cokoliv. Ale pokud my pocházíme z Boha, od Boha, a jsme stvořeni Bohem, tak tu volbu vlastně nemáme. Protože my jsme tím. My máme prostě dané věci hned od začátku, jak máme jít v tom svém životě, jak, kam se máme ubírat. To je prostě daný už naší jako podstatou nebo naším tím podstatným vědomím. To, co v nás skutečně je, to, co nás tvořilo, tak, tak to je to, co nás vede. A my s tím musíme prostě stále komunikovat. A pokud se odkloníme, je to, to jsou taky takové ty známé diskuze, pořád dobro, zlo a tak dále. Já si myslím, že zlo je odklonění se od řádu, nebo odklonění se od Boha, kým my od své podstaty jsme. Takže prostě, když se narodím jako želvička, tak jsem prostě želvička. A nemůžu být pejsek. Ale když se někdo snaží o to být pejsek, no tak mu to přinese určitý problémy. A když ty problémy nevnímáme, tak pravděpodobně přijdou další problémy. Pak my zase se snažíme potlačit pocity, které v souvislosti s tím máme. Pak vymýšlíme nějaký konstrukce, jak to zařídit, jak to udělat, aby jsme se stali tím a oním. Já to vidím jednoduše. Jsme ve smíru. Jsme z vesmíru. Takže musíme být s vesmírem prostě ve smíru, v souladu. Nechat se vést. Nechat se vést. Tím něčím hlubokým v sobě, což je podle mého názoru ta původní vize toho života tady na zemi. A s tou jsme stvořený. Tu do nás vložil Bůh. Takže my nemůžeme jinam jít. My ji musíme prostě tvořit. Udělat to. A všechno, co tomu není podobné, tak nám způsobuje bolest. Musíme hledat pravdu. Musíme ji hledat uvnitř sebe, protože v okamžiku, kdy se nám něco vybaví, nebo něco přichází k nám do našeho života a osloví nás to, tak tak naše tělo nám to dá znát, my to cítíme, my máme najednou, prostě máme husíku, že máme prostě, i kdyby to byla nějaká třeba rádoby negativní, nebo jak tomu můžeme říct zpráva, tak nám je ale prostě stejně krásně. Já, já, tohle miluju. Já miluju tohle vedení a miluju tyhle ty zprávy. Já, já, bych, já, bych, chtěla tady dneska říct, aby si Všichni lidi tohle uvědomili, že jsou vedeni, že, že ten Bůh a ta podstata a to, za co na co oni byli stvořeni, proč se rozhodli sem jít, ta v nich žije, ta je vede. A tu nemůže nikdo omlčet, ta tam prostě je. Jenom ji nesmíme bránit, musíme jí nechat prostor, musíme přestat um, pořád vymýšlet, protože však to znáš. Jeden se cítí nepřijatý, druhý nemilovaný, třetí zase si myslí, že je vošklivý, čtvrtý je tlustý, pátý je takový makový, každý nějaký. Ale to jsou všechno jenom konstrukce. Tohle naše utrpení a tenhle náš problém skončí jednoho dne, až my pochopíme, ale opravdu pochopíme, že si to prostě děláme sami. V podstatě ta mysl je plná různých programů a Záleží na rozhodnutí, kdy, kdy člověk to chce, z toho chce vystoupit, viď? A chce být veden tou vyšší silou a ne uh, právě těmi programy, tou iluzí, které žil, že? No, ale já si myslím, že se taky hodně jako dneska lidi snaží, je hodně informací o tom, jak z toho vystoupit. Ale hmm. já si myslím, že to můžeme prostě nechat být, že prostě určitých věcí. Si vůbec nemusíme všímat, a je důležité, abychom čekali na to něco, co cítíme, že je to ono. Takže vlastně, dokud to není to ono, tak to není ono. Takže já třeba, já ti řeknu takovou, takovou příhodu, mám prostě několik takových velkých věcí v mém životě, které mě tak jako navedly na tu, na tu moji cestu. Tak za prvé, Ráda bych tady mluvila o té nové zemi, o té vizi, mm. ke které se možná dostaneme. Takže já jsem od malička vlastně si na to hrála. Já jsem od malička prostě kreslila, čmárala, psala, dělala jsem si svůj časopis a tam jsem prostě měla, jakože to je moje země a tam to bylo nádherný. Tam tam se všichni měli rádi, totiž my jsme to hráli s kamarádkou a kamarádka tam měla taky tu svoji zemi, ale tato tam měla takový vymakaný, tam měla módu a časopisy a měla i vězení a soudce a, a různý, jako tato měla takový hodně jako um, propracovaný, ale jako spíš asi v souladu s tím, co, co žijeme my a já ne, já jsem měla jenom, to byl ostrov, tam byly lodě, bylo tam nebe, byly tam prostě skály, rostlo tam ovoce, byly tam rostodivní zvířata a všichni se tam milovali. A hmm. já jsem pořád jenom kreslila tohle. Pořád jsem kreslila to moře, kreslila jsem ty skály, kreslila jsem ten pocit, který jsem tam měla. Hmm. A já si myslím, a to bych tady ráda řekla, a já, já tomu věřím, že eh, kdyby to mělo tady dopadnout špatně, tak já bych tady nebyla. Protože není možné, abych já se něčím takhle od malička zabývala, a ono se to v tom mém životě nestalo. Mm -hmm. Takže to je pro mě taková takový vedení, nebo taková prostě zpráva, kterou já takhle vnímám. A myslím si, že když člověk trošku chytí tu niť toho, že je tady za nějakým účelem, že hledá svoje nějaký svoje poslání, nastavení, že jo? o tom je ta moje první knížka Poznej svůj cíl. To je úplně, to je takový začátek, úplně to je taková učebnice, od který se všechno odvíjí. Já, já si vzpomínám, že eh, to ještě jsem měla nový počítač, ani jsem vlastně nějak kolem toho roku 2000 moc tohle ještě nebylo, nebo aspoň v mém životě, nebo v mém prostoru a teprve jsem si zařizovala nějaký e-mail a tak jsem se učila trošičku s tímhletím pracovat. A psala jsem články do Astra a do, tenkrát myslím, do Ezotery, to už taky existovalo, to mm -hmm. už jsou dlouho tyhle mm -hmm. krásné naladěný lidi. A já jsem jednou napsala článek do Ezotery, který se jmenoval Poznej svůj cíl. A ten jsem odeslala, on vyšel a za několik dnů na to, bylo to právě o tom cíli, o té naší představě, o tom, že každý sem jdeme s nějakým prostě záměrem a tak. No a za několik dnů na to jsem dostala e-mail, jeden z prvních e-mailů, který mi takhle přišli. Byl tam přiložený obrázek. Ten obrázek později, po mnoha letech, vyšel na stránkách šestého dílu knih Anastázie, rodová kniha. Hmm. A vlastně to bylo hrozně, já, to, já jsem mnoho neznala do té doby a ani se mi nepodařilo zjistit vlastně, odkud ten obrázek je, je to nějaký ruský malíř. A k tomu byl přiložený ten obrázek a bylo tam napsáno tak už konečně pište. <laughs> já myslím, že tam nebyl ani podpis. Já jsem na to teďka koukala, koukala jsem na ten obrázek. Až hmm. Alžbětko, ten obrázek, já úplně do dneška mě úplně, mm, mám u srdce takový takový blaho, že to bylo něco, tam bylo, jako, to byla takový stůl v přírodě, jenom na kůlech, tam byla otevřená kniha, u toho byla svíčka, tam byla nějaký pero a bylo to jako v přírodě a koukal tam takový jakoby anděl na to, okolo byly modříny, borovice, a bylo to nádherný. A akorát tam byly Brajle. to jsem si říkala, ty bych nepotřebovala, no ale tak asi vize zafungovala. Tak no a na všechno se dostane. Prostě jasná zpráva. No a tak, tak už pište. Ano. A, a začala si. Tak jsem si řekla, no tak už asi se na to nemůže nikdo koukat. <laughs> tak jsem napsala tu první knihu. No, a pak se to všechno jako odvíjelo úplně tak nádherně. Já si myslím, že jak říká Einstein, jen blázen si může myslet, že tím, že bude dělat, co nechce, tak získá to, co chce. Hmm. Takže e, asi je na čase, abychom každý z nás, každý určitě má takovejhle nějaký moment, který v jeho životě mu dal ten impuls, nebo už mu to prostě jako stvrdil, nebo prostě řekl: Teď už musíš prostě, teď už to musíš dělat. Takže, um, tak jsi začala, dneska už jsi napsala skoro 20 knižků. No uh -huh. A tahle jedna z těch posledních, jsi úžasná. No, mě to tak oslovilo, Mhm. Uh -huh. se mi moc líbí, jsi úžasná. Tak je to taková kreativní pomůcka. Uh -huh. Říkala jsem si, že když je to ta tvořivá síla uh -huh. ženská, takže tomu dám trošku jinou podobu, abych tam mohla dát i nějaký fotografie a mohla jsem tam dát i tu mandalu, kterou jsem k tomu nakreslila ženskou. Tak je to o ženských nástrojích a o odvaze vlastně ženské síly už vstoupit do tohoto světa a být viděna. To znamená nečekat pořád na to potvrzení, na to pochopení, na, to, na ten impuls vlastně ze strany mužské síly. Neříkám muži ženy, jo? říkám mužské síly. Ano. Takže ano. aby už promluvila, aby skutečně tato tvořivá síla promluvila a byl konec vlastně ničení našeho světa. Ale je tady ještě jeden smysl pozorování, kdy vlastně to není o hodnocení ani ohraničování, jenom pozorování. Tak já se tě spíš většinou dneska ptám na to, jak ty to máš vypozorovaný, jak, jak to vnímáš, jako ta nálada ve společnosti, když jako máš postřehy od konkrétních žen nebo vůbec ze společnosti. Samozřejmě ta evoluce tady je, když to srovnáme, jak to tady probíhalo před 40 lety, tak ty ženy nebo ten ženský princip, ta ženská síla neměla takový prostor se vyjádřit, jako teď, to, to rozhodně, že? Já si myslím, Alžbětku, že to jsou taky konstrukty tohle, že my to nevíme. Já mm. prostě si myslím, že všechno, co vzniklo tady na Zemi, tak je prostě koncept. Jasně, my nikdo z nás nevíme, jestli to tak skutečně bylo. Takže mm. já mám mnoho svých vizí. Já, já se bavím s lečím, já se bavím prostě s přírodou, bavím se se zvířatama, bavím se s modrýma bytostma z Atlantidy, bavím se... Uh, prostě s různýma předkama našima, nebo volám si různý šamany. Já myslím, že to je jinde ty odpovědi. Že nejsou v našem světě. Protože všechno, co je v našem světě, tak je vymyšlený. Takže musí, musí se vytvořit v každém z nás prostor, do kterého vstoupí, když to zjednoduším, Bůh. A ten promluví. A ten řekne, co teď v tuto chvíli je potřeba, ale on nám nebude říkat, jak to dopadne, když. Mm -hmm. Já kolikrát, jako třeba dostanu nějakou odpověď, teďka jsem si říkám, tak já vždycky, když už mám jako pocit, že ještě možná bych řekla, že všichni ty lidi, kteří dneska mluví, ty úžasné lidi. Je to fantastický, protože jich mluví spousty a říkají nádherné věci ale každý vždycky řeší to, co zrovna teď řeší, to, co je pro něj důležitý, to, co on teď potřebuje říci. Jo? Takže nemůžeme to vydat jako za prostě nějakou obecnou pravdu, že teď je to takhle, všichni budeme teďka dělat tohle. Jo? Takže hmm. každý se posouvá, každý má tu svou, prostě ty svoje vhledy a je krásný, když o tom lidé mluví. Ty vlastně k těm různým poselstvím, který uh, přijímáš, uh, nacítíš se na ně, potom namluvíš takhle, krásnou mandalu. Můžu ukázat diváku? No, jo, jo, Ta se jmenuje Vesmírná, tahle, teď. Uh -huh. uh -huh. To je, vlastně mandaly jsou takový uzavřený souvislosti, takový kruhy něčeho, co pochopíme a vždycky, když něco pochopíme, tak zase můžeme jít o kousíček dál. A tahle ta mandala je o tom, že jsme všichni přišli z hvězd. To znamená, že taky to provázelo takový můj také moje životní období, kdy, kdy prostě jsem šla někde večer a najednou jsem se úplně mě, jak magnetem, to prostě přitáhlo na oblohu a vždycky tam byl Sirius. Mm -hmm. A jako já jsem úplně byla jako u já jsem byla úplně z toho vždycky uchvácená a cítila jsem takovou energii, úplně brnění po celém těle a Vlastně pak jsem napsala knížku Sirínek na cestách, mm -hmm. která je o chlapečkovi, který se vydal vlastně na zemi, aby pomohl dětem. Když ale pak jednoho dne, to už jsme si tady povídali, kdysi mm -hmm. přišel na to, že jim ale nemůže pomoct, protože si stejně musí pomoct každý sám. A že to je vlastně to, co mu maminka neřekla, že jim nemůže pomoct. Ale to je právě to naše uvědomění. To je to, kam my potřebujeme teď vystoupat. Pokud my začneme sami sebe vnímat jako spirituální bytost, a o to myslím se teď hraje, a začneme vlastně cítit, že řídíme svůj život, že to vědomí v nás nás posouvá a ukazuje nám ty patníky, ty jednotlivé kroky, kterými my vlastně jako rozvíjíme ten svůj život, tak vlastně pak budeme ochotni to vidět i v těch ostatních i když se nám jejich kroky třeba nelíbí. Mm -hmm. No, a otázka je, kde je ta hranice mezi tím, kdy... Na to taky nemůžeme vykonstat rozumem, kdy máme pomoc a kde nemáme pomoc. To je od situace ke situaci, viď? No, a vlastně... Možná si slyšela teďka, určitě to víš, hodně se teďka mluví o Bruno Greningovi, o fenomenálním léčiteli, že který v určitý době působil, zemřel v roce 59. Tak on dělal třeba to, že třeba den tam na něj ty lidi čekali. No, tak my bychom si řekli, no tak co si jako tady o sobě někdo myslí. Ale ty lidi tam čekali, ty lidi prostě chtěli to uzdravení, oni tomu věřili. A když on přišel, tak to uzdravení dostali. To znamená, že se to stalo. Protože ono se to stalo. Mně to přichází ze všech stran teďka. Že to, co my hledáme, už se stalo. Už se to stalo. Jen se k tomu prostě nemůžeme dostat. Ještě. Protože Máme spoustu takových konceptů a spoustu těch našich názorů, které jsme si vymysleli, vykonstruovali a my se prostě přes ně musíme nějakým způsobem prostě dostat. Um, já to vím, že už se to stalo, protože... A tím k té nové zemi? Ano. My já jsem... Všichni popisovali jako to, že se to stalo, popisovali jako, že přijde událost. Tak to no, nazývala ta, většina lidí. Hm? Událost je v nás. Ona, ta Nová Země, žije v nás, protože my jsme z ní přišli sem. My jsme s touto vizí přišli sem na planetu Zemi, aby jsme ji tady zmotnili. A my jsme se každý z nás sekli na nějakých věcech. Třeba to se taky si z příběhu, v že jo, teďka prostě přijdu, jsou mi tři roky a teďka najednou prožívám krásný okamžik s maminkou a, a maminka vaří a já se tak hezky cítím a tak na ní koukám, mám tam pastelky nový, tak si řeknu, no tak já mamince nakreslím obrázek, no tak vemu pastelky, začnu kreslit obrázek, no, mami, podívej, aha, dítě, zjistí, že jsem nakreslila obrázek na zeď, no, tak maminka zrovna nemá pochopení, že jo? No, a dítě si řekne chytře. Asi nemám tady na zemi dávat nikomu najevo, že ho mám rád. No. A je koncept hotový. A od tohoto okamžiku. Prostě kdykoliv bychom někomu měli projevit, že ho máme rádi. No tak prostě si vzpomeneme na tuhle příhodu. Ale. Pak z toho je zase tisíce dalších věcí, kdy prostě minul jsem dokonce našla někde na nějakém webu, jak tam bylo video, jak se naučit milovat svoji matku. Jo, Tak to mně už jako opravdu přijde, hmm. přijde už moc, protože myslím si, že prostě jsme nepochopili svoji lekci, nebo nenaučili jsme hmm. se na tom nic, nebo teď přeci my jsme domluvení, teď to není žádná jako náhoda, teď ta naše máma já jsem taky od mojí mámy prostě chtěla pořád, aby chápala to moje kreslení, ty moje čmáranice, to moje všechno, prostě tu novou zemi, všechno ty moje papírky. Ona mi to vyhazovala, pro ní to byl bordel prostě. No. A cítila jsi se se Ale... být nemilovaná? Ne, ne, jsem si nakreslá nový. A mu to zase vyhodila. No, tak prostě jsem to dělala pořád dál a dál. Mm -hmm. Víš, tak jak to, že jeden uh, stane se to jednou? Jeden člověk ho to zlomí a cítí se najednou mít na celý život nemilovaný, a ten druhý pokračuje, jako by se nechomiloval. Ano, protože to právě záleží na tom. Jako, jak nás to jako zajímá, jak se u toho udržíme. Že jo? Někdo prostě se rozplyne v tom vnějším, někdo víc zůstane v tom svým. Záleží na úrovni uvědomění té duše, záleží prostě na mnoha věcech. To my nevíme. Kdybychom tohle všechno měli vědět, tak bychom sem nemuseli chodit. Hodně faktorů. Každý, Každý člověk má svoji... říče, nikdo něco namluvil na zeď a nejednou je nemilovaný. No, že, ale to... maminka neřekla, jako ty mi nedávej najevo, že mě máš rád. Ona vůbec nemluvila o tom, ale maminka jestli tady řekla, někdo má si někoho rád. Radši malují na papi. Ona mluvila o přesně tak. Ano, radši, radši no, na no, no, ale jako prostě my jsme si to takhle vysvětlili. A někdy jsou ty lidi v tom tak urputný, jako hmm. jo, že prostě se jim tohle stalo. A prostě eh, ta... Já myslím, že Současná situace, teda když už bych vyslovila to slovo, u mě teda v mojí realitě není, ale když už bych řekla ten virus, tak my mu říkáme u nás soukromně virus chudák. Virus chudák. Protože prostě jakmile se začne někdo cítit jako chudák, no tak prostě začne si stěžovat, začne prostě to vidět v těch druhých a začne vlastně od sebe odhánět to svoje poučení, to svoje tu, tu, ten svůj růst vlastně. A je virus na světě, jo? U něj. Prosím, že? E, mluvíme o virus chudák. No, virus chudák. Mm. Virus chudák. E, víš, já jsem si nedávno se mi o tom zdálo, mně se vždycky o těch věcech zdá. Já jsem si vzpomněla, mm, je to takový možná pro mě, jako třeba někomu to může přijít připadat, že to se mnou nějak nedává smysl, ale já jsem se naučila na tom hrozně moc. Já jsem hrála závodně volejbal. Do od svých, já nevím, 13 nebo 12 let, do nějakých těch 25. Hrála jsem ligu, takže opravdu to bylo na jako vysoké úrovni relativně. Pětkrát týdně tréninky, soboty, neděle, mistráky, takže prostě opravdu to byl. A já si vzpomínám na ty moje začátky. Jo. Já byla hubená, prostě vysoká samá ruka, samá noha, prostě jsem tak úplně nevěděla, co s tím. A vždycky letěl ten balon, prásk, že jo, já než jsem se hnula, jo. A teď to bylo pořád, stojíš tam jak bydle v hnoji, že jo, trenér, po druhý zase, zase tohle to, pohni se, tohle, a furt bylo něco. A já pořád koukala a říkala jsem, co chce? Co na mě chce? Vždyť, já, já přece dělám všechno, co můžu, já se snažím, přeci. Já se snažím. Ale prostě zase to nebylo ono. Jo, prostě já jsem se snažila. A pak jednoho dne se stala taková zvláštní věc. Prostě zase takhle šel ten míč. Jo, my jsme trénovali samozřejmě různý přebíhání. Trénovalo se takhle, takhle. volejbal je poměrně technicky náročný, takže než si vůbec ty lidi zahrajou, tak minimálně pět let prostě... Hmm. A se trénuje nějaký pinkání, bagry, tohle to, že jo, všechny možný. E, no a tak e, se taky přebíhalo, že jo, když oni jdou na ten blok, tak ty víš, že máš jít tamhle, tamhle nebo to, ale mě se nějak nikdy nechtělo. Já jsem jako chtěla, aby mi řekli, co mám teda jako dělat, aby to bylo jako by dobře, jo. A pak jednou se něco stalo a já jsem tam stála. A teď jsem cítila, že jako jsem se tak zvláštně jako by narovnala. Přišlo taky jako trochu světlo. Já jsem udělala to, co na mě chtěl ten trenér, aby jsem se takhle přikrčila a snížila jsem se vlastně e, do té pozice, v které se můžu jako rychle hejbat, jo. A najednou jsem začala jako ten míč takhle sledovat, jo. Najednou. úplně. Já si úplně pamatuju na ten moment, kdy jsem začala úplně tak jako by přešla. Takže jsi pochopila, co po tobě chtěla. Já jsem se dostala najednou jako do toho proudu. Ano. A od toho okamžiku byl můj život prostě úplně jiný. Jako on už mi neřekl nic. Hmm. Jenom, jenom pak třeba říkal, no, no mohla si jako tohle vědět trochu. No já vím, já vím. Prostě já Začala jsem... Začala si mu naslouchat. Ani, já jsem prostě ochota. Lidi musí v sobě najít ochotu. Naslouchat. Ochotu se učit. Hmm. Ochotu tvořit. Hmm. Ochotu prostě... Přestat řešit dobře, špatně, jsem blbej, jsem makovej, jsem takovej, ale prostě chtít to. Mm -hmm. Protože to tělo nám ty možnosti dává. A jako od té doby, já jsem se na tom naučila tolik. Já jsem se naučila prostě ty úhly, že jo. Naučila jsem se v tu chvíli na tom správném místě, počkat si jít, rychle jít, zastavit se, odhadnout té magie. Já jsem za ní prostě vděčná, protože... Člověk reaguješ na život, tak, na výzvy života. tak, tak. tak. Nasloucháš. Tam je tohle, myslím. Že u každého člověka musí tohle nastat, kdy se prostě rozhodne do toho jít. A tak to je. A to je prostě krásný okamžik, protože pak už vlastně trochu, jak se říká, když se naučíme jeden jazyk, naučíme se druhý, mm. naučíme se i třetí, že jo, prostě pak už není s tím uh, jako takový problém, protože trochu ztrácíme to ego, že jo, který si pořád myslí, že je nejchytřejší a jdeme prostě do toho, no. Ale v podstatě ono to totiž není vůbec lehký. Jsou typy lidí, kteří jsou v sobě, jsou sami sebou a velmi těžko reagují na vnější svět. Nebo hůř a pomalej, protože mají svůj vnitřní svět a v tom si žijou. Pak jsou typy lidí, kteří to mají přesně naopak a je velmi těžké být někde uprostřed. Najít tu rovnováhu mezi tím, co chci já, jak to mám já a mezi tím, co ode mě chce vnější svět a co je správně a co je pro mě už evolucí. Tím, že já vnímám, co se po mně chce, nebo, nebo co mi ten svět nabízí, co, jaký má varianty. Je to těžký, ale opravdu je to těžký. Já úplně nevím, jestli to je. to o tom, skoumět, co vyváž, ode mě chce vnější svět? Já si spíš myslím, co já chci tomu vnějšímu světu Dobře, poskytnout. Ale taky, tak čím si člověk starší, tak tím to má v obráceně. Že? Ale když si mladá, tak ten, ten, ten svět ti nabízí Uči, učit se, vyvíjet se, být evoluci. Já si to představuji, jako když jedem na kole. Když jsi malá, tak se učíš jezdit na kole. A teď je to takový to, že ale jako pořád padáš, anebo prostě se hodně vychýlíš. A teď, když se na tom kole naučíš jezdit, tak už jedeš rovně, ale vlastně vyvažuješ pořád, akorát už to není na tobě vidět. Mm -hmm. Takže vlastně eh, žádný náš postoj, eh, všechno, co jsi tady před chviličkou z mého pohledu vyjmenovala, tak je vlastně. Um, problém jenom tehdy, když je toho moc, anebo málo, když je to v nerovnováze. No. Takže žádný postoj, žádná věc není, není prostě jako problém, nic není problém, když je tam prostě rovnováha. Vlastně ano. v našem životě není vůbec nic problém, jenom to, že my to vidíme jako problém. Takže Určitě, když ale... jsme ochotni ano. se učit ano. a jsme ochotní vlastně se čímkoliv učit, co se do našeho života dostane, tak vlastně se nám otvírají nekonečné možnosti úžasného dobrodružství. A to je to, kvůli čemu jsme tady na zemi. v podstatě, když schrnu naše povídání, ty si... Přišla s jednou velmi důležitou zprávou, o které si před chvilkou mluvila: že už je to tady? Už se a my to stalo? To máme začít žít. A to si myslím, je to nejzásadnější sdělení v téhle době. A nemůžeme to hledat venku. Musíme hledat to spojení v sobě, protože v každé době, v které my jsme, tak musíme najít vlastně. Ten boží zdroj, z kterého my jsme, a ten manifestovat tady na zemi v našem vlastním provedení. Hmm. Hmm. Tak to je. To je nádherný. Tak. A to můžeme. To všichni můžeme dělat, a to je to nejnádhernější, z čeho se můžeme radovat. Ano. Opustit to staré, staré koncepty pro nové. Neohraničené tam je právě to velké uvědomění, že si to jako děláme sami. A když si to děláme sami, tak to je fajn, protože to můžeme taky sami opustit. Horší je, když máme pocit, že nám to někdo dělá, že jo? tak pak jsme, ten, pak jsme oběť a to s tím se prostě pracuje. No, to jde úplně na stejnou, jestli vyník je venku anebo vevnitř. Jenom ta hlava to má trochu jinak, že to je jednodušší, když je vyník venku. Ale to není podstatný teď, podstatný je z toho vystoupit. Tak je to, tady, to tady je tady ten tady velký nehové. přerod lidstva, kdy vlastně ano. my si prostě uvědomíme, že to máme ve svých rukách. Já bych, já bych každému teďka doporučila, aby, nebo prostě bavte se tím, prostě sedněte si a představujte si, představujte si, jak je to krásný, jaký byste si přáli mít vztahy, jak byste si přáli mít kolem sebe přírodu, květiny. Jak byste si přáli vlastně chodit po té zemi, zpívat, jaký, jaký mít setkání a prožívat ty nádherné chvíle toho souladu a toho všeho, co se nám třeba zdá dneska neskutečný, ale co když je to úplně v obráceně? Co když tohle je skutečný a tohle je neskutečný? Je mm. to jenom to, čemu jsme uvěřili a pokud my uvěříme, že je to jinak, tak co my víme? Teď jsme to neskusili. Je. Takže zkusíme to. Tohle je důležité. Zkusíš si plnit své sny? Ano. V každém okamžiku. Ano. A Zdení, já ti moc děkuji. Přišla se s důležitým sdílením a moc se těším, jak nám to všem začne docházet <laughs> a jak to začneme žít. Děkuji, Alžbětko, je to moc krásný, moc si vážím toho, co tady děláš a co děláte vy všichni, je to moc hezký. Je to vzájemný. Už se to stalo. Veď. Ještě prosím vás, kdyby, prosím tě, kdyby nějací diváci teď jako se toho chtěli víc chytnout, psala si o tom nějaké knížce? No. Eh, ve všech. Ve všech, ale mohla bys nějakou doporučit, která jako je lepším návodem k tomu, jak si pomoct vystoupit z toho? Já myslím, že poslední je ta úžasná, to je o ty síle, vlastně o ženské síle tvořivý, která vlastně nás vede tím mm -hmm. naším životem. První je, že se musí všichni podat pocitům, který mají a nesmí se bát, prostě mm -hmm. to pustit ven v té naší lidské podobě, kterou prostě teď mm -hmm. zrovna prožíváme a e, nechtít dopředu vědět, co z toho bude, mm -hmm. protože to je právě ta ten zázrak. Prostě cesta k sobě. Jo. Moc děkujeme Děkuji. Děkuji. Děkuji.